Hele, co kdybychom ještě těmhle s tím zaplatili Igariánům, přemýšlím minerály, teda když jich máme tolik. Zlepšilo se to o 10, myslím, že? Co? I kdybychom jim dali všechno, tak jenom jeden. To ne. Dáme vám 20. Zkusíme navázat obranný pakt. To je výborný nápad, Davide. To je výborný nápad, má to jenom jeden drobný nedostatek. Nemůžu s nima navázat obranný pakt. Protože za A jsme ve válce, ale za B to ani nejde. Protože máme příliš negativní vztah s nimi a už na nás útočí, tak to bude zajímavá bitka. Jo, ale vy pánové byste se měli držet tady. Tak a... Jo, mimochodem to je jedna věc a druhá věc je tohle. Jenom dvě se vyrobili zatím, okej. Okay. A vy se puste do boje. Ne, černá díro, jdi dopryč. Ježišmarjo, oni mají na, úplně ještě vymazlenější technologie, než mi prolitli černou dírou. Jo, mimochodem, já jsem neupgradoval naše... A my jsou auto, to by mělo být upgradeovaný. No až na tohle teda. To se neupgradeovalo z nějakého důvodu, okej. Okay. Já nesnáším to auto upgradeování, to je úplně, je to rozbitý. Dawn of Man mě začalo bavit, by the way. Jo, je to super, hele, je to super, mě to taky baví. Tak dělejte posily, kde jste? A je. What the f... Nazdar štafíčku. Štaf, nebo štaflík. Štafíček. T. A já myslel, že jsou to tyhle. A oni jsou to tyhle. Jako... Flip the table. To je jako další série. Další série v Haji. Kde je sakra vzal, to by mě taky zajímalo. Není to jako federační? A to by tam byla značka special, co? Nebyla by tam značka special. A proto má overwhelming. What the f... Aggressive pact. On má commercial pact, on má research agreement. Ale federaci žádnou nemá, to je ještě brzo na federaci, ne, pro boha. I když minule to bylo taky, docela... 51 let jsme. OK. Jestli hraju ještě do toho autočes, občas. Občas. Minulý týden jsme to hráli, já jsem hrál předevčírem, nebo kdy jsem si tak hrál pro sebe, ale... Teď mám spoustu jiných her. Jo, vy asi ne. No to než tam dojedou, tak je konec.
Aspoň už nemáš překročený naval limit. Díky, Dekre. Ach jo. Super. Nechtěl bys si zkusit hru Satisfactory? A ani ne, hele. Vím, o co jde, je to... Když to řekneme zjednodušeně, je to 3D Factorio. To nejsou hry pro mě. No, tak to bylo rychlý. Kde to sakra vzal, to by mě teda taky zajímalo, kde to sakra vzal. Jak jsme na tom teda, jak byla ta bitka? My jsme přišli o... On má 28 a 27 korvet a... Nejhorší na tom je, že jediný loděnice, který mám, jsou tady. Tady nemám loděnice. Bych mohl teoreticky postavit, ale to je stejně 1, 2, 3, 4, 5 systémů daleko. To samý tady, 1, 2, 3, to jsou 3 systémy. Tady bych mohl postavit Starbase teda. Za 360. A co teď? Restart? Nevím. Uvidíme. Uvidíme, co teď, ale... Je to nějaký prokletý, hele. Je to nějaký zakletý. Tady máme smolíka, protože tady nic nestíhneme dobudovat ani... A ani nestíhneme nikde povolat, nebo... Protihráči určitě podvádějí, přidávají si suroviny, no. Kdyby tady byl aspoň nějaký instabuild, jako kdybych to mohl okamžitě postavit. Ach jo. No nic, a jsem to chtěl upgradeovat, to upgradeujem tady. Dobrá, no, tak tady máme 1180 cílů. Jo, vidíš to, Davide, teď jsi slunce jasné, jsem říkal, že jsi furt tam ještě. Nová frakce byla založena. OK, zajímavé. Slunce jasné, David Hampel. Vede novou frakci Zyderianská fronta povznesení. the members seek to assert the primacy of the Zedarian species by curtailing the rights of aliens if necessary. No prostě nadřazenost zedariánského druhu. Dobrá. Doktor se nehodí na korporaci, vypadá to, že ne, no. Vypadá to, že korporace mi není souzena a asi... Jako teoreticky se můžou tady zastavit a zůstat tu, jako to by teoreticky mohli. Co mi můžete nabídnout? Ale další destroyer! Kudyma zase letíte, proboha? Kde jsou? Oni zase letějí znova? Nějaký rychlý, jo. Víte, co by se mi docela jako líbilo, kdyby se dalo třeba na tomhle, ten trh je super, ale pff, i pitomej Heroes of Might and Magic 3 měl lepší trh. Kdyby si tady šli kupovat lodě, kdyby si tady šli, jo, nějaký, tady je slave market teda, okay, to je dobrý, ale trošku jako, já si jdu odskočit. A dejte, kdo taranoval svou lodí nepřítela, stejně to nevyšlo. Ach jo, tak co? S
Schválně, postavíme ten Stronghold a uvidíme, co se tady, jak to tam vypadá. No, budete mít za chvilku práci, nebojte. No, teď je problém, oni můžou jet sem, že jo. To je, proč jsem chtěl ten Chetrus ještě zabrat, a už jsem to nestihl. Protože, jakmile dobijou tohle, tak můžou jet třema směrama, což je úplně... Proto Heaven's Gate byl zásadní a... Jo. Jo. Počkej. What? Co mi to tam neukazuje? What? Je tady jste. Construction complete. Situation log updated. Jo, a já mám nový tým. Ne, počkej, co? Já myslím, že mám nový. Anomálie bych měl vyzkoumat. Rutinní už jsou většina. Kde máme ty lodě? Tady máme lodě. Pojď mi vyzkoumat. Vítej zpět, Azraeli. To vypadá, kdyby se zastavil, ale to se nezastavil asi. No problém je, že... zde. Další problém je, že tohle je claimovaný, ne? Asi jima. Jak to poznám, jestli to je claimovaný systém? Že na to mají oni claim. Je to v klejmech? No já vím, že jsem to někde jsem to byl schopen, někde to bylo vidět, ne? No tady, vidíte, to tam je napsaný, doprkla, jsem slepej taky, ty vole, už dneska. A tady to není napsaný, ale tady je to napsaný. Okej. Okay. Nemůžeme claimovat náš vlastní systém, tak jo. Jo, je to jejich, takže jakmile, co, bude status quo, tak je to jejich, ne? Můžeme jim poslat dary? Nemůžeme jim poslat dary? Consumer goods. Ale válka si je vyprovokoval? No, to teda. Ber to pozitivně, aspoň uvidíme bitvu o planetu, který je docela dobře předělaná. Fakt jo. Tak šup, napadněte mě. Ale už tady letěj. Už mají 1700 flotilu. Tak. Star system charted. Kde mám toho? Jo, samozřejmě, že jedu vedle. To je prostě... úplně... předvídatelný. Acere, pojď mi tady vyzkoumat. Lensto. Dík. Tradice, výborně, skvěle. Ach jo. Takže nová série ze Stellaris ještě dobijou? Pravděpodobně ne, ale... pravděpodobně ne. Říká se sice do třetí ze všeho dobrého, ale... ale zřejmě ne. To nám pak odemkne... pojďme tohle teďka. Tady asi tam není nic, co by nám mohlo nějak extra pomoct. Už jdeš na to? Dobře, jdi na to.
pořádně to tam vyzkoumej, hele. Jo, jasně, oni se rozdělili, no, takže jedna šla sem a druhá šla sem. To je výborný, no, takže tady mi to co, tady mě dobijou. Jo, tady už dobývaj, okej. Okay. Mikinek. Přemýšlím, jestli to objíždět. Jestli to spíš neobjedu. Naverbuji na zet generála obrany. OK, takže navrhujou mír, tím my přijdeme o Heaven's Gate. My přijdeme o Heaven's Gate a to znamená jako... Chceme přijít o Heaven's Gate. Nechceme. Co to teďka ještě v rychlosti dobít a pak přijmout ten mír? Oh, shite. What the fuck? 829, 953 a 1500. Takže já ani nedobiju tohle. A já bych to ani nestihl, ne? Nestihl, to je kolik? 5 měsíců. To bych stihl. Dobít, zničit, dobít. Obsadit, získat. A máš na výběr? No, mám možnosti. Vzít mír, přijdeme o tohle. Tohle je docela zásadní systém, si myslím. Protože... Jakmile by nám třeba vyhlásili znova válku, a jakože vyhlásili znova válku, tak po vyhlášení války můžou okamžitě jet sem. Čus. A... Takže to je jedna možnost. Druhá možnost je zajet tam, co jsem chtěl udělat teďka, dobít to rychle, a pak vzít mír. Máme na to 5 měsíců, bychom stihli. Tahle flotila je na cestě sem, tahle flotila je tady, takže my bychom to stihli zabrat, si myslím. Ale najednou se tady objevila 15-stovková flotila. A ti jsou teprve tady, hele. Pojďme to průbnout. My jsme kde? My už jsme na půl cesty. Pojďme to průbnout. Podsvětelná rychlost na 150%. Zničit. Ode. Pal. Už jsou tady. Dělej, zdič. To ne, pomoc, rychle, fuck. 2 měsíce máme, fuck. Štíty jsme zničili bez problémů, armor taky, ale ten hal nám dal zabrat. Jak to? Když tam bylo 500, najednou to má 900. Pánové, vy si tady hádáte? Vy si tady hádáte o češtině? Ano, nabít mobily je směkým a být někoho je taky směkým. Dobít hrad je s tvrdým. Takže, co jste to tady psali? Nic
co jste to tady psali. Už se nehádáme? Já vím, že se nehádáte. No prkínka, tohle mě štve. No takže teďka vlastně jediná možnost je vzít mír. Tím zachráníme tu naši flotilu. No jo, ale já bych se rád zbavil... Hele, mimochodem my jsme dostavili ten... Nedostavili to, čtyři jsme získali z toho, z Tradition. Kdy to je? 10.29, máme 8.09 datum. Takže máme chvilku čas. Já přijdu rád o pár lodí, aspoň. Abychom to zredukovali trošičku. Ještě jednu. Tak, super. Jep. OK. A hnedka už klejmujou další systémy. Už naklejmovali tenhle. Hagava. A tenhle. Takže naklejmovali tyhle ty dva. Jo. No, hele, nevím. Myslím, že se to za deset let asi úplně jako nezlepší. Prkínka. Že mi to nenapadlo dřív s tím tam vletět s tou flotilou. Pokusit se to dobít. Doktore, tebe štve, že se nehádáme? Co? Ne? Počkej, proč jsou tady stále nezaměstnaní? A klejmujou dál, jo? Bažiol? What the hell, kde je Bažiol? Tady, on to klejmuje celý tohle. Co já ti dám, já si taky naklejmuju, já nemůžu vlastně. Protože mám def... Nechcete vypadnout z mýho území? Proto. Ta vlaječka, to je porážka ve válce. Proč je tady populace, co? Okay. Potřebujeme reaktor novej, protože to nemám. Už ty součástky se mi tam nevlezou. Co je tady? Mount Graveyard Expedition. Ship designer. Fascinating. Děkuji. No, to tam nemůžeme tam dát afterburners ani, protože už na to nemáme. Yes. Yes. Takže, co všude máme nezaměstnaný. Všude máme nezaměstnaný a naši nezaměstnaní, co budete dělat? Tady máme teda božské amenities. Co postavíme zde? Co potřebujeme? Co postavíme zde? Postavil jsem já to Stronghold. No jasně, to se postavilo. A jsou tam lidi? No jsou tam lidi, když máme nezaměstnaný.
Počkej. Stronghold. Jeden soldier jobs. A, soldier, ok. Tady nepíšou, kolik dává. A jestli dává naval capacity. From pop jobs. Čtyři dává? Kurňa, kde to je? Aha, 4 dává. Já myslel, že už mám tohle z toho, že mám 4 z tohohle. Já to ještě nemám, já mám teprve... takže dává 4. A nebo 20%. 4 a nebo 20%. Wow, jak to, že tak málo? Jak to, že tady jenom jako jeden sektor? Jenom, který podplatil? Ne. Sami chtěli příměří a už mají další claimy. Jup. A... Activate F picked up. A large ship deep inside the atmosphere of the giant. Já chci vidět, co to je. Já chci vidět, co to je salvage. Tak, šup. A... Dobrá, takže Stronghold nám přidává buď to 4 naval, anebo 20%. Tady by to chtělo ale housing. Tady by to chtělo housing a tady by to chtělo trošku amenities, takže tady pravděpodobně uděláme... Co to bylo? Luxury Residences? Yep. Stejně jako 4 naval capacity. Oni mají 3 flotily, každá je o síle 800, 900 a 1500, takže 4 naval capacity mě asi nerozhodí. Ten soldier je xenofob? Construction complete. Tak, tady teda můžeme udělat tohle z toho. Můžeme zoo. Dobrá. Máme tady buď to habitability plus 5%. Nebo plus 20% výzkum society. Výzkum máme fakt tragický, ale. A nevím, habitability asi úplně nepotřebujeme. A nebo unlockovat tohle z toho. A já si úplně nejsem jistý. Jestli tady někde něco takového. Škoda, že to nezůstane otevřený. Dobře, jedna tady je, ale to nám přidává co? Max Districts, ok. Dva, taky nic zajímavého. Tři, též nic zajímavého. Pojďme trošku vědu, protože tu jsem zanedbal jako Brutus. Co vlastně spotřebovala defenzní platforma? Energy kredity, myslím, že klasika. Je to tady? Ale. Upkeep? Je to tady? Tady to nebude. Tady to nebude, to bude v ship designeru. Upkeep. Energy kredity hlavně a trochu Aloyze. Tohle upgradeujte a postavte další.
A my potřebujeme trošku dělat škatulata, takže prodej mi 5000 a nakoupíme Aloyze. Vessels upgraded. Wow, to je drahý jako prase. To je drahý jako prase. Se asi úplně jako nevyplatí, no, ale dobře, no. A ha, Tomáš získává 200 zkušeností a plus 3 engineering na Bihamu. Okay. Teda jako asi nic zajímavého. To je tady postav. Zkoumáš? Dobře. Vessels upgraded. Dobře. Zkoumáš, všichni zkoumaj. Aloyzi nástup. Přesně. Nejhorší je, že mi za chvilku vyhlásí válku i talenta, tenhle národ. Ach jo. Musíme upgradeovat flotily. A Acer získává 200 zkušeností. Acer, ty jsi normálně, ty jsi z toho naučil. Hele, a získali jsme loď. Cruiser, křižník, no nekecej, ty kráso, ještě jsme víc v mínusu. Jo, z toho si říkal, že z toho může být bitevka, okej. Okay. Ale 20% z 24 je skoro 5 navíc. Jak se to, ono se to tady zaokrouhluje dolů nebo nahoru? Respektive, když mám 4,9, tak to bude furt 4, co? Nebude to 5. Nebo to je 4,9 prostě, jenom ty desetinní čísla tady člověk nevidí. No vlastně ne, kde to bylo? Ne, to byla zase civilizace, tam se bavili o desetinných číslech, že zaokrouhlujou dolů. Nic. Bordel. A jo, tady uděláme ten druhý trade hub, ať to je tady hotový, tak. Tady stavíme luxusní rezidence a potřebujeme tady pravděpodobně energy kredity. Construction complete. Překvapivě. Tohle někdo zkoušel. The unfortunate fate of the planet can be seen on bla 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 bla. Although the planet is slowly spiraling out towards its original orbit, it has been kicking in the residual heat of the... OK. A to nám přidalo do tohohle, že jo? Jasný. Tohle to je kde? Tak nic. Aha. Nazdar Mikinku, statečně si vedl obranu nebeské brány, mimochodem nebeská brána, my jsme církev, musíme nebeskou bránu dobít zpět. Ale bohužel se nepodařilo. Můžeme nějak edikty tady udělat? Jo, určitě všechno aktivujte, tak. Chceme aktivovat Leader Experience Gain? Asi úplně ne. Spíš až budeme mít nový lídry. A Igariáni ruší rivalitu. Ale vidíte. Nechcete energy kredity, nebo minerály, nebo consumer growth? Kde jste? Minus 4. A komerční pakt, hele, co byste takhle řekli na komerční pakt? My jsme přece kamarádi, ne? Co? Tak, co to dělá vlastně? This will increase value of both empires. Jasně, zvýší to hodnotu těch obchodních sítí obou říší a zvedne to jejich
víru jako v nás, nebo důvěryhodnost v nás, nebo důvěřivost v nás možná, o 0,37 každý měsíc na maximum 50 a bude nás to stát 0,25 to influence, jasně, a dostaneme 4,83 a oni dostanou 55, jasně, ok, super, díky. Můžeme sformovat neagresivní pakt, to nás bude stát celkem, ale už půl influence, ok, dobře, nevadí. A jasně, tak, můžeme ještě něco udělat? Můžeme. Tak, to oni samozřejmě přijmuli a tohle z to... commercial pact sounds like a win-win, Zedariáni. Dobrá, díky. Jste ale lichotníci. To jsou teda borders open, otevřeli hranice, my snad máme, co, uzavřený, otevřený? Gariáni. Můžeme jim to dát? Ne, máme otevřené hranice. Můžeme se jich zeptat, jestli by nebyli našimi vazaly. Buďte našimi vazaly. My nechceme. To nebyla otázka. obchodní dohodu. Všichni, jak jsme na tom vůbec teda s těma vztahama? Minus 4 stále. Musíme asi chvilku pustit. Nová frakce byla založena, skvěle. Drizde, ježíš, Drizd. Vanguard of the Chosen, ok. A je. Co jsi to založil, Drizde? Ne? Support? A jo, to je support. Approval, happiness, minus 10. Ježišmarja, what the co to je za frakci? Aggressive diplomacy, conquest, local rivalry, imperial hegemony, Leviathan Slayer. Drizde?